Dobrý deň. Aby ste mohli G Suite naplno používať, poďme ešte spoločne spraviť pár základných nastavení. Tato nastavení se budou týkat bezpečnosti, sdílení a práv několika vybraných služeb G Suite pro vzdělávání. Otevřete si webový prohlížeč, doporučujeme Google Chrome a jděte na tuto adresu. Najdete ji i dole v popisu videa. Klikněte na ikonu Firemní profil. Zde na konci seznamu na Zobrazit více. A potom Právní záležitosti a otázky souladu. Prosím, doplňte zde kontakty na vaše zástupce a pověřence pro ochranu osobních údajů, tak jak je definováno v GDPR. Prostudujte si dodatky a pokud s nimi souhlasíte, potvrďte souhlas s přijetím dodatku. Kliknutím na logo Google Admin se dostanete na základní obrazovku. Zde klikněte na aplikace a potom na G Suite. G Suite pro vzdělávání lze používat bez Gmailu s vaším stávajícím mailovým řešením, ale doporučujeme na Gmail přejít, protože kromě jiného budete moci využívat plné integrace Gmailu do ostatních služeb, neomezené velikosti poštovní schránky a pokročilé ochrany proti spamu a také vysokého zabezpečení mailové komunikace. Pokud budete chtít využívat Gmail jako vaše nové e-mailové řešení, například protože současný mailový systém nemáte nebo vám nevyhovuje, musíte ještě nastavit MX záznamy do vašeho DNS systému. Obraťte se na stejnou pomoc jako při ověřování domény. Pozor! Změnou MX záznamů přestane být elektronická pošta doručována do vašeho současného e-mailového řešení, pokud ho máte, a bude doručována pouze do Gmailu pro všechny uživatele pošty. Dokumentaci s postupem nastavení najdete v popisu pod videem. Vraťte se o úroveň výše a zvolte Hangouts Google. Potom nastavení chatu a pozvánky chatu. Zapněte automatické přijímání interních pozvánek. Zrychlí to vaši interní komunikaci. Vraťte se o úroveň výše a zvolte Hangouts Google. A pak nastavení služby Meet. Zapněte možnost nahrávání Meet videohovoru. To využijete například pro nahrávání výuky a její opakované využití. Zapněte možnost streamování Meet videohovoru. To využijete při rozsáhlé videokomunikaci přes celou školu, kdy probíhající videokonferenci Meet může interně sledovat až 100 000 uživatelů. Vraťte se o úroveň výše a zvolte kalendář. Pro primární kalendář uživatelů vypněte automatické sdílení detailu o schůzce všem ostatním. Každý uživatel si stále může individuálně nastavit sdílení s ostatními podle své potřeby. Komplexnejšie nastavenie ostatných funkcií si môžete spraviť sami na základe individuálnych potrieb vašej školy. Tým vám pomôže rozsáhlá dokumentace od Google a partnerská síť. Google Partnery pro G Suite a odkaz na dokumentaci najdete dole v popisu pod videem.